Ale omlouvám se, já na, tohle moc jako nereaguju, jo, protože na ty videa moc jako nekoukám, jaký má holy, tam nebo tam tať a tohle, ale tohle to mě docela zajímalo. Potraviny větnamci. Nevím, kdo si točí videa, když si jde nakoupit těho k větnamcům do večerky. Přijde mi to jakože že bizární, totální masakr a já bych se chtěl docela na to podívat. Má to 4 minuty to video, takže jdeme se na to podívat, co se jako tady pro nás připravila. Já jsem to ještě neviděl, nechával jsem si to tady na tady tu reakci. Nikdy by mě nenapadlo, že někdo bude točit na YouTube. -ko. Hall, nebo Haul, ke já jak se to čte, říká, ale že prostě někdo bude dělat video o tom, jak si nakoupil u Větnamců něco. Masakr, jdeme na to. Takže čelky lidi. Jiné místnosti, ...protože jsem v ložnici, protože budu streamovat tady v ložnici, protože vám pak... Kde Mike? Jo, ale chtěl... Počkejte, já musím zhasnout, abych vám to mohla ukázat. Tak, teďka mě moc nevidíte, ale to nevadí. Toto video bude totiž takový jiný zvětšiný. Ono no to je někdy lepší nevidět, to, jsme co máme, no. A šli s Anděla, protože jsem Honzu pozvala na kávu. Aha. Jo. jo, vím, nemám stopovat to video, nemám to dělat. Já jenom to tady musím pozastavit, protože tady jenom vlastně vidíte na té mentalitě toho jejich vztahu to, že vlastně musí vždycky dávat najevo, že ta samice, ta alfa samice je ona. Protože pozvala jsem Honzu na kávu. Já nevím, já mám ženu a že bych říkal, hele, pozvala jsem teď vlastně svoji ženu na kafe nebo tamhle na dort nebo cokoliv. To je divný, ne? Když žijete spolu ty vole, tak nedělejte rozdíly, ne? I když Honza si od mě to kafe koupit nechtěl jo, protože mu to bylo blbý, tak si, tak si to kafe koupil za, své peníze. No a objevili jsme Větnamce, hodně v so? hodně na Větnamce. A měli tam věc, která je jako projektor, jak vám to svítí po celý zdi. Okay. Ale vánoční, protože já, i když je mi 30 let, tak jsem hotová úplně prostě, <sumí> vidíšte? Ah, tak jsem hotová do Vánoc. No a měli tam takový hezký okay. vánoční svítivou věc. Já vám ukážu krabici a stálo to nějaký... Ty, já už si ani nepamatuju. Počkejte. Já už se ani nepamatuju, kolik to stálo. Platila jsem to kartou. A byli to nějaký větnamci Evo. Bevo. Větnamci Bevo. A stálo to 279 korun. Zajímavé, to jsme přesně Arginál potřebovali krabici. vědět. Oni mají větnamci tam Bevo, nebo co to říkala? Huláka. Ale okay. já jsem si vybrala Santa Clause, protože prostě já nemám Ježíška. Já mám Santa Clause. Tak... Já už se úplně ztrácím ní. Ona je divná, opravdu ale. Ona má Santa Clause. Jako ve skříní ho má, nebo jako kde? No je to docela masakr zatím, ale ok, máme minutu a půl a zatím jsme se nic nedozvěděli, akorát, že teda má už tenku od Větnamců nějaký bevo nebo co to je a že si tady koupil nějaký projektor. Takhle to vypadá ten Santa Claus. A má to svítit, ale já mu něco ukážu. Jo. Okay. Tady to mám, ona se točí i ta koule, to vidíte. Jo, a takhle tady je ten Santa Claus s pytlem na dárky. Nádherný, no, ano. Ukázat, jenom si to tady musíme rozbalit. A mám to jakoby napůl od Honzy, protože Honza mi to dovolil, protože Honza věděl, že něco takového scháním kvůli streamování abych měla Takže ty se so pozvala na kafe, který si potom koupil sám. Teď si skoupila nějaký projektor, ale máš to na půl od Honzy a on ti to jenom dovolil. Já už se o to tom ztrácím. Má hezkou zeď. Jo. A počkej, tam mě to, mě to teďka nejde očroubovat ten provázek. Jau. Vydržte God. chvilku, já teď musím očroubovat tady ten drátový provázek, který je zavázaný ten by the way, tohle video má 15 000 zhlédnutí a za tohle 100, tak, a já vám něco ukážu. ona tak, to bere kabel, peníze. Je to do zásuvky, takže to není na baterky, takže se to vlastně jedině ani nevybije. Přidaná hodnota 0,0 což je OK, já dám reakce na, na ní, koule, takže to je jako to... taky ho. Ale dávám tomu aspoň nějaký ukážu, svůj komentář a své myšlenky. Ukážu, a se to vidíte. ale podívejte nádhera, se no krásný. Vánoční, hryze vánoční. Mhm, nádhera. Je jenom zajímavé, co tam je vánoční. možná jenom ta Santa Claus, No, nádhera. Je prostě jako. To je prostě. Jakože nádhera toto. Tohle wow. Je prostě nádhera. Tak to bych chtěl taky. No, tohle to mi dovol koupit Honza. Jo, a proto to máš, to máš za půlku, toho, jakoby, od něj. Aha, mm -hmm, GG. Tak Takže takhle? Dobře. Na streamu, na, na, na TikToku. Takže kdo chce? Nechceme? Jo, může dorazit na TikTok stream. Ne, nechceme. Počkejte. A jsou tady tam takhle? Zásupce, takhle tak. A teď se ty, že vlastně Točkejte, tohle tak, stojí to, živý, to, jo. Že uděláš 4 minutový video, jak si koupila význam, jednu věc u větnamců. Chápete to? Tak. Chápete ten paradox? To, to bude fakt super, jako. No, takže se vidíme na streamu na TikToku. Ahoj. Hmm, nádhera, to je fakt vánoční, no. Na diskotéku dobrý, no. Jo, ten Santa Claus jako je asi jediný, no. Jako nevím, co na to úplně říct, no. Jo, už jsme to viděli, děkujeme pěkně. Jako, hele, já jsem si tohle chtěl nechat právě na tady tu reakci, abyste vy toho měli jakoby first feel, jakoby stejně tak jako já. Protože nečekal jsem tohle to, že vůbec je nějak jako, je možný dělat jakoby videa na YouTube, že si koupíš jednu věc u Větnamce, která svítí a točí se. A uděláš na tom 4 minutový video a má to 15 tisíc zhlédnutí. Tím, že tam má to zhlédnutí, tak to všechno má prachy z toho, že jo? protože z reklama tak dále víme, jak YouTube funguje. Víceméně, když se na tím zamyslíte, tak je to vlastně strašně jednoduchý. Proč dělat dobrý kvalitní videa? Proč dělat dobrý edit? Proč dělat takovýhle ty věci, jako dělám já? Začí vlastně občas natočit jenom úplně pitomý video, dělat ze sebe jenom k můžu být virálním. Asi si květám, co skočím pro tady to na a natočím o tom video, no, co se dá dělat. <laughs> Skvělé, napište mi do komentáře, jak vůbec vnímáte tady tu její tvorbu, protože tohle je vlastně moje první reakce na nějakou její tvorbu. Mě by to jako osobně zajímalo, co si vy o tom myslíte. Budu samozřejmě ještě velmi moc rád, pokud mi tady zanecháte palec nahoru, komentář, jak jsme se bavili, a odběr dosáka, pokud se vám samozřejmě má tvorba líbí a já se na vás zase budu těšit příště. Děkuji, mějte se krásně. Ahoj.